Takže dnes byl jmenován Andrej Babiš premiérem. To by měla být po volbách dobrá zpráva, že konečně bude sestavována vláda. Nicméně ten proces je natolik ústavně problematický, protože teprve teď pojmenování Andreje Babiše premiérem by měl být jasný ten koaliční půdorys, na kterém bude sestavena většinová vláda. Měla by se vláda teď sestavit. Ten proces mně připadá, že byl trochu naopak. Nejdřív se nevyjednávalo, sestavila se vláda, teď byl premiér jmenován a teď vlastně se bude dít co? Žádná vyjednávání o koaliční vládě už nebudou. Musím říct, že mě to určitě vadí, asi to vadí spoustě jiných lidí. Ten postup, který zvolil Miloš Zeman a Andrej Babiš, je, jak jsem řekl, ústavně problematický a zakládá to různé precedenty do příští doby, která, tak jak já předpokládám, nebude úplně lehká.